Zlín vyhrál letošní Masarykův pohár tak trochu i pro svého kapitána. 4 finále za posledních 10 let. To se Zlína dělá nejúspěšnější tuzemský klub za stejnou dobu. K hegemonii nedalekého Vsetína z 90. let má šňůra zlínských úspěchů na míle daleko. Ostatně totožný není ani způsob, jakým Zlín vybojoval titul před 10 lety a teď. Před 10 lety dostal Zlín úspěch prakticky příkazem. Ambiciózní sponzor kupoval hráče dle potřeby. Zkušení Miroslav Hlinka nebo Tomáš Kapusta přišli až těsně před play-off. Letos nákupy prakticky neproběhly. Před sezónou ani v sezóně. Rostislav Vlach tak mohl ještě lépe vyladit kolektiv hráčů s vazbami na město a hlavně s vazbami jeden na druhého. Kontinuita, to je možná největší deviza Zlína. Realizační tým Vlach, Jurík, Hrazdíra, Hučko, to byli ve Zlíně vždy respektovaní hráči. A pak Čajánek, Veselý nebo i Marušák. Na konci kariéry se vrátili hrát domů a přitom pořád měli touhu uspět. K tomu mnoholeté ikony Leška nebo Balaštík. Kolem nich už jen mládí. Zámorský, Kašík, Holík nebo Řezníček. Ti ve Zlíně začali v žáčcích a klub se nebál mít s nimi trpělivost. I oni ho teď vynesli na piedestál. Máme jednu víru, jsme jeden tým a měli jsme jeden cíl. Před 3 lety byl přitom klub v hluboké ztrátě a na mladé vsadil tak trochu z nutnosti, aby ušetřil náklady. V úrovni extraligových rozpočtů patří Zlín do průměru. Při účetní uzávěrce je ale v nové éře dokonce v zisku. Kolik současných klubů tohle umí a ještě má zároveň úspěch? Máme ve městě Zlíně 3 věci, které stojí za to nejvíc podporovat. Divadlo, Filharmonie a samozřejmě zlínský hokej, protože vidíte, že tomu Zlínu dělá neskutečnou reklamu. Zlín účelným hokejem spoustu soupeřů otravuje. Respektem ke klubovým ikonám by ale ostatní měl inspirovat. Před 10 lety byl titul výsadou Miroslava Okála, teď Petra Čajánka. Oba by pro Zlín dýchali. Lokal patriotismus se v globálním světě sportu moc nenosí. Oni ho v dobrém slova smyslu přesto reprezentovali a klub z toho uměl těžit. Není to jenom o mladých. Mladí se chytli díky tomu, že staří hráli úplně perfektně. Čája si to dneska zaslouží. Zlín aktuální titul neslavil bouřlivě tak jako před 10 lety. By pořád platili zásady strůjce jeho někdejšího ekonomického úspěchu, Tomáše Bati. Jedna z nich říká, ničeho jsem nenabil lehce, každá věc mě stála nejtvrdší práci. Na hokejový Zlín tento příměr platí.